Takže zdraví ťa pri ďalšom partezvi, Polda 3 som musel zvyknúť, že to nové číslo. Ty kokos, pred chvíľkou som obedoval a už zapadlo slnko, ako ne, že by to svietilo, dneska celý deň také úplne proste vadné počasie. Ale za chvíľu bude zase tma, takže by sme si mali švihnúť, pomerovať na hru, po piatek proste, už o pohodinku už bude tma, uvidíš to, takže makáme. Začneme tu o tej upratovačky, ktorá je v celkom zaujímavej polohe, možno aj spí. Zobudíme ju. Dobrý den, vy ste co zač? Pankrac jmenujeme a jdu... Obidím, že jdete. Očistil jste si boty? Jak to se mnou mluvíte, osobo? Jo, vám dám osobu! Ukažte podrážky! No proto, sec mazec máte štěstí, že je máte čistý, jinak jste už letěl. Co je? Jste snad někde na kolonádě? Račte pokračovat, já si dám slovíčka, bolí mě nohy. A opovažte se mluvit nahlas. To na vás vlítnu a splákám hadrem vás i to mladý jelito. Ty, jaká drzá na mňa to, čo si jak? Ježiš, zobrame, sme tak. Dáš to koště zpátky, ty otrapo? Já jsem to tady chtěl jenom trošku zamést. Tak tobě se snad zdá, že po mým úklidu ta podlaha špinavá. To určitě ne, madám, ale... Koště zpátky a ať už si to nevidím. Ale už mám ovačku, mohol zdrhnúť. Ty vole, to čo je toto? No, pokecáme si s týmto vlasacom. Má to dlouhý vlasy a vypadá to jako hippízák. Tak to asi bude hippízák a s hippízákama já se nebavím. A to odkdy, Pankrác, si pamätám si, dvojke sa bavil s hippízákama. No, to budú vypínače, dobré, idú tu pozasíname. Pokecáme si ešte s týmto fízlem. Zdravím. Dobrej. Ten je príjemnejší, jak ten predtím. Že by už poznal Frantu cecvárka. Ale mladej, potřeboval bych zjistit, kde se nachází jistý Franta cecvárek. Mluvte se mnou slušně, občane. Policie neposkytuje informace nějakému civilovi. Ale já to potřebuju nutně vědět. Můžu se ti třeba nějak revanžovat. To má být pokus o úplatek, občane? Já už myslel. Dejte si laskavý odchod. Toto stvorenie ma tu nahradilo na policajnej stanici, bože, tu koho zamestnali, no. Máš rád, že jo? Mám, jak jste to poznal? Hučí mi v uších o to, jak ti kručí v břiši, proč si nezajdeš na oběd? To bych hrozně rád, ale kdyby se vrátil náčelník a já tu nebyl, to by byl binec. Klidně běž, já to tu na chvíli za tebe vemu. No to by snad bylo ještě horší. Tak jo. Dáš si hamburgera? Třeba piliny. Proč se ptáte? Já ti pro něj zajdu, abys viděl, že i civil umí překvapit. No vidíš to. A i piliny mu donesem k tomu hamburgeru. No. Můžu vědět, kdo je to vlasatý individuum ve druhé celé? Informace o začených civilistům zásadně nedáváme. Já jsme už kamoši. No dobré, teraz nebudeme nic zjistovat, jdeme rovno koupit nějaký ten hamburger. Pojď, ježi, on stále na stromě, už 4 tam vysíte. No pojďme. Dobrý den, co pro vás můžu udělat? Poprosím si hamburger. Myslím, že si dám hamburger. Kuřecí nebo tofu? Kuřecí. To je úplně jedno. Není pro mě, ale pro jednoho mýho známýho. Aha, a bys mi tam přírys, když se zeptám, o koho se jedná? Možná byste ho znát mohl, je to mladý policajt tady ze stanice. Tak toho opravdu znám. Mladý a horlivý, měl by si možná víc hledět svého. Vidím, že je to váš oblíbenec. Já ho taky nemám rád. Ale snad se od něj něco za ten hamburger dozvím. Zatím vám děkuju. Kdo by žral tofu burger? No ne. Jdeme dále a jdeme mu to... Jaký je? Nevím, co tam dali do něho. Doufám, že kura. No šups. Daj si hamburgera. Dvakrát som mal kliknúť. Tak co, chutnalo? Tak Riko to zjedol. Jo, dobrej. Díky. Vy nebudete úplně špatný chlap, občane. To si uhádol. Zdravím. Dobrej. A teraz nám možno něco pově. Si říkám, že to musí být fakt těžká práce v rizikovém prostředí. Třeba tamhle ten vlasatec, toho bych se možná bál i já. Úplně zbytečně. To je jen takový neškodný magor. Chytli jsme ho, když běhal nahatej po parku. Prý, když může veverka, tak on taky. Tvrdili jsme mu, že veverka má aspoň srst, ale on tvrdil, že má srst taky. Takže skončil tady. A je, to se musel hned vletět jeho právník. Takový ptáčky znám. Omyl, ani náhodou. Spíš bych řekl, že se nám tady ten mamla subytoval na zimu. No proč by ne? Je tu teplo, blechy tu nekoušou a najíst dostane. Takže žádný omezení. Jedno přece, aby si nemyslel, holoubek, že je v Alkronu. Haha, vypnul se mu světlo, aby si nemohl číst. Já mu dám vlasatcovi. Vidím, že jste fakt kádr. Jen tak dál. Ten zasmiaľak pán. No takže behal nahý po parku, nemá skočisko na psychiatrii niekde tento trotel. No, poďme do dverí. Zamčeno? Není. To se by nedomí. Ne, já jsem Pankrac a... Občany, co tady chcete? Jak jste se sem vůbec dostal? Věř mi, pane. Bylo otevřeno. Potřebuju informaci. Občane, já nejsem žádná informační kancelář. Pokud něco chcete, obraťte se na strážmistra Nedomého, jasné? A teď odejděte, mám plno práce. Bože, a nechal to na dvere. Občane, já jsem vám snad něco řekl. No řekl, ale... Tak vám to řeknu znovu. Ven, nebo se rozčílím. A já, když se rozčílím, tak se neznám. Však my se neznáme aj tak. Občane, tak vám... Dobré, no. Za co sedíš, vlasatče? Předně mi netykejte, nejsem žádný váš přítel. Jmenuji se Bratislav Samolej a jsem vydavatelem nezávislého ekologického měsíčníku Šumná Šumava. No, nemusí být tak zlé. Jen jsem si chtěl popovídat, určitě sedíš nespravedlivě, že jo? To si, Hergot, piš, ty budeš dobrý kolík s vyvinutým pozorovacím talentem. Sakra, kam se poděla tvoje čeština? Takhle se musím maskovat, aby mě neprokoukli. Pokud si z toho nevšim, žijem v policejním státě. Fakt, tak udělej vzpouru, ne? Ti prdím na vzpouru, z bytu mě vyrazili, teď bydlím tady a co mi chybí? No, zrazu si už týkajú, či ako? Obinec. Hele, potřeboval bych spouru. Bradi, my sebrali poslední číslo našeho časopisu, když mě stěhovali z vedlejší cely. Kdybyste ho nějak sehnal, tak bych vám byl vděčný. Tak ti alebo vám. Vděčnej. Dobře, seženu. A bude vzpoura. Když seženeš časák, bude i vzpoura. Hej, ha. Hele, když se... Dobré. Hele, a co tak jako děláš, když nesedíš? Stojím. Přece předsedu. To jsem ti neřekl? No jo, jsem taky předseda český pobočky Green War. A co to obnáší? Třeba zrovna nedávno jsme se rozhodli zlikvidovat McDonald's. A víš, jak jsme to udělali? No daj. Nemám nejmenší tušení. Rozhodli jsme se, že jim všechno sníme. Dobrý, a jak to dopadlo? Špatně. Jedli jsme tam 3 dny a pak si nás osobně přiletěl prohlídnout jejich zástupce pro Evropu. Hnus! Jak to? Představ si, ty zmetci nám dali všem věrnostní karty, že prej se u nich můžem rok stravovat zdarma. Jo, tak tomu říkám křivárna. To by som bral, nejdeme se nařát na McDonaldu. Říkal ten mladej, že tě zbalili, když si něco dělal s veverkou. To byla finta na imperialistického nohsleda. Nemám kde bydlet, tak přece nebudu v zimě v parku. Já bych řekl, že za to obnažování si do zejtra venku. To asi jo, jenže na mě si nepřijdou. Posledně jsem kous soudce a dostal jsem 3 měsíce. Tak vymýšlím, co bych provedl teď. Hele. Co vypít záchod a pak soudce poprskat. Tak tomu říkám nápad. To udělám. Díky, máš to u mě. Parádička. Bože môj, tento chce prežiť, tak to dopadne aj ja ináč, tak o pár rokov. Ukončí dialog. Je tady strašná tma, není nic vidět. Tak zažneme a zásneme tej upratovačke. A potom zoberme koště. No. Jo, vidím tam na zemi nějaký časopis země ekologický. Ale je to dost daleko. A čím si ho prisuneme tou tyčkou predsa? Takže stiskneme vypínač číslo 3. Dobre. Tá tam spí aj tak. To vypadá jako výrobní nástroj tý užvaný pani. No je to jej nástroj. A teraz si priťahneme pekne, počkaj, priťahneme si takto. Easy. A máme to. Šumná Šumava. Časopis ekologické avantgardy. Páni, dobrý soudce by ten časopis zakázal už jen kvůli názvu. No, tu hovorí něco. Vypadá to, že usnula, dobré. Tu zhasneme, aby to nebylo nápadné. A jemu dáme časopis. Tak jsem tu zase. No, to vidím. No, tak to si zabil. Hele, když... Však tu máš ten časopis, bože. Ne, netrafil som, toto chcem. Jaj, kvetinka pekná, tu máš. Takže tady je časák, teď chci vzpomínat. Možná světlo bude chceť. Časák sice mám, ale nepřečtu z něj nic, je tu strašná tma. Tak ti zrožneme, ne, však to dočal, on by dočal to paprčou, ty kokos. Může být? Tak, no. Tak to bum. Tak časák máš, tak teď mi udělej vzpouru. A co chceš, abych volal? Pro mě, za mě třeba puste bratry domů, hlavně chci pořádnej virvál. Tak jo, vidím, že máš protirasistický smýšlení. Dobře, jdu na to. Ale kdybys ode mě někdy něco potřeboval, tak mi brnkni na číslo 32 25. Pamětáme, 325. Puste bratry domů! Drž zobák, nebo si tě podám tak, že budeš prosmík i ty veverce. Pusťte bratry domů! Co jsem ti říkal? Drž zoba! Nedomí! Co je to tam sakra za bordel? Okamžitě to zaražte! To bude těžko. Ten vlasatec asi hned tak neskončí. Nedomí! Řekl jsem, abyste to zarazil, nebo vás vyrazím! Vy mě teda ne, odcházím sám. Máte moji okamžitou výpověď. Za tyhle peníze mi dají práci všude. A můžu jít třeba hned. Zítra vás tu nedomí už nechci vidět. Vyletíte na hodinu. Klidně, do večera jsem pryč. Čo jsme to právě způsobili, ani nevím. Takže vyhodili jsme tohto. Prouvíme si. Dobrý. Nič nového. Občane. Tak. Jaké by se nič nestalo? Tak. A toto bylo čo? Použít počítač. Aj to bolo takto, ja som mal použiť počítač ešte predtým. On by mi to nedovolil. A teraz kvôli tomu, že už mu je všetko jedno, už mi to dovolí. Mohl bych se podívat do centrální evidence obyvatel. Víte, já jsem... A mně úplně jedno, kdo jste. Mně jedno úplně všechno. Dělejte si, co chcete. Já už tady v podstatě nedělám. Člověk se tu stejně uznání nedočká. Centrální evidence obyvatelstva, vlož přístupové heslo. Mohl by to být třeba Kinžvart. To je čo? No, nebyl to Kinžvart. Tak třeba Pendrek. No daj. Tak to je mi taky na Pendrek. Hele mladej. Kobliha to bude. A co? Potřebuju přístupový heslo do centrální evidence. Je mi líto, ale neznám ho. A nekecáš, protože jestli jo, tak tě udám, že jsi ve službě bral jídlo od civilisty. To je vydírání. Správně. Stejně tady končím, takže mi to úplně fuk. Fakt bych rád pomohl, ale nemůžu. Mladej, no tak, naval heslo. Opravdu ho neznám. Heslo zná jenom náčelník. A čistě koutkem oka, rozumíš? Čistě náhodou. Nezahlíj si ho. Opravdu ne, jen... Co jen? Jen, že kdykoliv jde náčelník do evidence, vypne větrák. No, dělá to tak vždycky. Větrák, říkáš? No, moc si mi nepomohl, ale i tak díky. Ejha, takže větrák. Větrák. Díky, že si mi to... Ještě raz. Větrák. Oh, bože, Pankrac, děkujem ti za tuto informaci. Čo tam môžeme vráziť do toho? Tu s brokom? Ne. Tu je vypínač. Vypínač číslo 4 nejaký. 4, áno. Niečo tam bude. Tady to máme. Má to napsaný na jednom listu. Komandant. Blbější heslo jsem neslyšel. Neměl by tolik koukat na video. No, nechápem, prečo si to nevie zapamätať to heslo. Ako on to vždy musí zastavovať. Zapneme vetrák. Nech sa tu do vetrá. A poď. Komandant. A teď František Cecvárek. Prosím, nech tam je. Potrebujem ďalšiu lokáciu nejakú. Tady to je. Poslední známá adresa. Zimní stadion Honička, hokejová hospoda. Chaloupka u puku. A mám tě, Cecvárku. Máme tě, Cecvárku. Ideme ven. A teraz ďalej. Hospoda u puku. Ej, NHL, hraj tvrdě. Ožran. A toto bude zase nějaký mudrland. Hlava. Vyzerá to celkom dobre, ideme za vrchním. To je taká klasika, keď dojdeš, tak ideme za vrchním. Dobrý den. Potřeboval bych mluvit s panem Cecvárkem. Tak to prosím nepůjde. Já myslel, že tady pracuje jako kuchař. Ne, nám vaří pan Nechutný. Cecvárek mi utekl. Mohl byste mi zavolat aspoň toho Nechutnýho? Ale jistě. Rudo? Co je? Tady pán by s tebou rád promluvil. No tak ale rychle. Mám tu spoustu práce. Dobrý den. Dobrý. Tak co mám? Nechutnal vám. Já tu nejet. Takhle špatně vypadám vždycky. Potřebuju jen informaci o vašem předchůdci. Proč ne? Vůbec jsem ho neznal. Stačí vám to? Jo, tak to myslím stačí. Pán Nechutný, děkuji. Víte, já bych si chtěl o tom Cecvárkovi trochu popovídat, i když vám už utek. Jak jsem říkal, Franta tady dělal, ale dobře před 3 měsíci vzal trávu. Musel utíct, protože něco proved. Ale houby šel za lepším. Vidíte tamhle toho sťatýho panáka? Tak to musel dělat. Aha, a co? Přece zase kuchaře, ne? Jenom, že si polepšil. Vařil fantastický guláš a ten chlápek ho angažoval. Udělal mu super nabídku, aby začal vařit pro Jaromíra Jágra. Jágra snad znáte. Jágra iba. Počkejte, už si vzpomínám, toho opravdu znám. V přístavní čtvrti se nějaký Jágr obnažoval v parku před nezletilejma. Ale ne, Jaromír Jágr, levý křídlo newyorských lvů. Skvělý střelec, hvězda NHL. Aha, hokejista, tak pro toho. Jo, přesně pro něj. Taky bych si to dal líbit. A od té doby jste ho neviděl? Ani náhodou, starý kamarádi už mu asi nevoněj. Tak díky. Trhneš jeden pohár, už 5 minut vrchní. Víte, nechci se nějak dotknout vašeho hosta, ale potřebuji si mluvit a on je prostě je úplně naštvaný. On je unavený. Už tak decentně, poslední dobou je sportovní agent Rosomák neustále na plech. Ožralý jak dělo, jako prase, jako hovado. Pokud vám mohu nabídnout něco ze slovní zásoby bývalého učitele. Taky vás můžu upozornit, že jí má pravidelně jak vidle, případně pokud byste si přál, jako prase svíčky. A takhle vypadá od té doby, co se mu ztratila ta jeho hvězda. Myslíte Jaromíra Jágra? Jo, tak se jmenuje ta ovečka, co jí pase. Jenže se asi před týdnem nějak ztratila a pán je z toho trochu špatný. Vypadá děsně. Musí tady trávit celý dny? A to zas ne. Po té ztrátě nemá tolik peněz, takže při zavíračce letí obloukem. A není vám ho líto, když ho vyhazujete v takovém stavu? Ani v nejmenším. Před vyhozením obdrží speciální koktejl, který by vystřízlivěl i kapitána Flinta po 20 letech plavby. Pak jde domů a od rána volá na všechny strany, aby tu svoji hokejovou hvězdu zase našel. Zhruba v 1 upadne do deprese, protože ji nemůže najít, no a v 11:30 je tu zase jak na koni. Ten koktejl by se mi hodil, třeba by s ním začala být rozumná řeč? Na koktejl nemám čas ani náladu, i když vidíte tamhle toho chlapka? To je hlavní hygienik města Prahy, pan Lechký. Hajzl, zmetek, siamský prase a magor v jedním sobě, no ta béne s razítkem. A jestli to razítko dá pod svoji zprávu, tak to tady můžu zavřít. A když vás ho zbavím, bude koktejl? Pro mě, za mě, pak vám toho namíchám třeba hektoliter. Haha, takže naša úloha je tohto hygienika presvedčiť, aby nenahlásil tento podnik. Tým pádom dostaneme rovno ten tajomný elixír, ktorý vytriezve, jak sa to povie, proste nebude taký smitý potom. No ideme, to bude ťažké, toto bude ťažké, to bude nadlho táto debata, jak pozná Pankráca. Dobrý den, já bych od vás něco potřeboval. Vlastně chci vás o něco poprosit. Nemohl byste přimhouřit očičko nad tou zprávou? Oni tu zas tak špatně nevařej a... Zdejší kuchyně je příšerná. To však nic není proti hygieně, obsluze a frapantnímu porušování všech předpisů souvisejících. A kategoricky si nepřeji, abyste jakkoliv zasahoval do sprchovaného práva objektivního hodnocení. Co jste říkal? Abyste i hned odešel, nebo zavolám policii a provedu u vás osobní hygienickou kontrolu. To nechci. To jako úplnou? Ano, včetně spodního prádla a zubu. Tak to jste drsňák, radši padám. Jak môže nahlásiť tento podnik za hygienu, keď tento drhne len jeden pohár asi tak deň? No, nebude to také ľahké. Niečo musíme vyviesť. Nechce peniaze? Nechce. Nechce zastreliť trošku? Né. A Flusbrok? Záver mobilným telefónem. Ekolog. Tu kto je? Dovolali ste sa do hlasové správky Bratislava Samoleje, redaktora časopisu Šumná Šumava. Momentálně nejsem přítomen, ale můžete mi nechat vzkaz. Vypadá to, že zase sedí v base. Budu to asi muset zkusit později. Je, môžeme volat, no to je paráda. Jak môžem vzet? Takto. Toto nič. Pivu zdar. Ej. Nazdar. Pivu zdar, nazdar. Tu asi nič neporiešime. Niečo by som vyviedol, a nemáme čo. Hlava. To je velice zajímavá trofej. To je. Není tu už nič? Tu už není nič. Dobre. Tu nemáme nič, čo by sme mohli spraviť. No musíme ísť ven. A teraz kancel, hej. Nemáme tu už nič. Prohľadaj, no. A tu by niečo ešte mohlo byť, niečo také skryté, čo som nenašiel. Niečo musím Není tu tak veľa, lokácií. Tu máme celá u policie. Nič, policajt. Nič, dobre. Tu nič, ešte mladý možno nám pomôže. Nepomôže. Pozrieme sa dovnútra. Promluvíme. Nič. Uklízečka. Počkaj, zažneme jej. Dobrý den. Vidíte, že odpočívam? A tak to je tvoj problém. Tento nič. Tento tu nič není. No my tu nič nemáme, takže niečo tam musíme vyviesť. Tu musíme niečo spraviť, už tu v tejto miestnosti, ale my nemáme nič, proste ovačku. To je už sila. No počkaj, to nemôže byť také ťažké. Pán vypadá ako vysloužilej úchyl po 10 letech. Vodnej radši dám. No to je pravda, ale nejako musíme presvedčiť. Aha, ja som vedel, že je s tou hlavou. Streliť flusblokom do hlavy. No poď. Nenápadne, hlavne nenápadne. Fúj, vokobere. Vokobere, to prečo mu padla hlava do tej polievky, nechápem. A teraz čo, teraz musíme... To je hygiena tohleto. On si v tom snad meje hlavu. Presne tak, to je, čo je za hygienika? Poďme sem. Řekl bych, že pan Lechký omdlel. Třeba by stálo za to trochu pomoct dobrý věci a nahradit to jídlo, na který píše zprávu, nějakým jiným, co by vylepšilo jeho zažívání a zprávu. Proč ne, ale kde ho vzít? Řekněte kuchaři, ať něco uvaří. Vy jste u nás ještě nejet, že jo? Kdyby ti sportovci neměli takový hlad, tak to tu můžu zavřít. Občas, pravda, se Rudovi něco povede, co se při troše dobrý vůle dá jíst. Ale to je jev asi tak častý jako zatmění slunce nebo inteligentní rozhodnutí senátora. Rudu vyškrtněte, vymyslete si něco jiného. Jinak upřímně věřím, že jenom umřel. Co by se stalo, kdyby umřel? No, přišel by jeho zástupce mužík a zavřel by to tady hned i se chcíplým Lechkým. Lehký mužík. Takže mu vlastne padlo to oko do polievky a asi z toho odpadel, keď to videl. A musíme niečo uvariť. Pôjdeme za Aziatom. Aziat, že by nás zachránil. No, tu asi už nič. Tak poďme za ním. To je jediný široko ďaleko, ktorá poznám a vie variť. No, áno, vietnamskou speciál. Prosil bych maso 3 barev. Bambusové výhonky a pikantní rýži. Zabalit, prosím. Má být pikantní omacka? A to je co? Taková speciální omacka, víte, ten člověk vám pak pro sklenici vody udělá cokoliv. A to si budu pamatovat. Ne, teď myslím pikantní omáčku vynechám. A můžete být hrdej. Vietnamský cizinec zachrání českýho soukromníka. Vietnamský cizinec? A kde myslíte, že jsem se narodil a udělal maturitu? Tak promiňte, českýho soukromníka zachrání vietnamský naše. Zatím vám děkuju. Ja, že to Pankrac robí tak jako vždy, jak Beťar Pankrac, že mu dá pikantnú omáčku a bude od něho chcieť, aby to prostě, aby nenahlásil za pohár vody. Ale asi ne. Máme to, by som si hneď dal. Nahradíme. Haló. Pane Lechký, vstáváme. Co se to sakra stalo? Je to sem. Aha, upuku. Tak pokračujem v kontrole. No daj si. Mňam, mňam, čo? No to je dobrota. Jako by to ani nevařil nechutný. Tak to se teda hodně zlepšili. Budu je muset pochválit. No vidíš, jaké to bylo jednoduché. Teraz si vypýtať našu odmenu. Řekl bych, že to máte v suchu. Snad jo, Lehký se napucoval a dá nějakou dobu pokoj. Počkejte chvíli. Jo. Naleju vám ten koktejl. Moc děkuju, pane vrchní. Tak to bylo velmi rýchlo, asi mohlo hneď. Čo je to, moč? Koktejl, který vystřízliví každýho. I když znám jednoho, u kterého bych o tom nepochyboval. To není člověk, ale přírodní úkaz. Si zabil. No, dáme mu to nalejeme rovnou do hrdla. Vy jste sportovní agent Rosomák? To jsem. A vy? Pankrac. Já jsem Pankrac, soukromý detektiv. Světlo mých očí, řekni, našel si Jarouška? Klid, pane Rosomák, scháním Frantu Cecvárka. Měl pro tu vaší hokejku vařit. A, to je pravda. Fakt, nevíš nic o Jarouškovi? Nevím. Fakt ne, ale napadá mě, nevíte, kde je Cecvárek? To nevím. Taky asi zmizel, co? Proč se ptáte? Jen si tak říkám, když najdu kuchaře, najdu asi i Jágra. Vy máte pravdu. To by mohlo být. Co kdybych vás tedy pověřil i pátráním po Jarouškovi? Nebojte se, škod nebudete. Proč ne? Najít jednoho nebo dva lidi, to už je jedno. Pane Rosomák, kde bych měl tak začít s pátráním? Kam to pozdrav, pan Krac? Já myslím, že v New Yorku. Jaroušek se tam připravuje na sezónu a bydlí u svý přítelkyně. Ta se jmenuje Andrea Boříčková, adresa je... Jo, 5. východní, dům 13. Hodně ti asi řekne i doktor Černoušek, to je Jaroušku psychoanalytik. Víš, Jaroušek je velmi citlivý člověk a hrozně ho mrzí, když dá gól. Hokejista je smutný, když dá gól. To slyším prvně. Asi vlastní, ne? Přesně je to tak. Víš, jak těžce ponesou prohru hráči a jejich děti a víš, kolik gólů Jaroušek dává. To je traumatické. Heh, za ty peníze bych to možná i překous. Kde bydlí ten cvokař? Beverly Hills, 90211, telefon 3615. A pak se stav na stadionu, ale tam ti moc moje jméno nepomůže. Jak to? Nemají mě tam rádi, tvrdí, že jsem pijavice a vydřiduch. Ale snad by mohli něco vědět a tobě by to říct mohli. Tak fajn, jdu na to. Kdyby ses cokoliv dověděl, zavolej mi. Moje číslo je 0604. Ještě bych něco potřeboval. Můžete mi zamluvit letenku? Jistě, chvilku počkej. A na kdy a kam? Do New Yorku. A čím dřív, tím líp. Chtěl bych zamluvit jednu letenku pro New York. Dneska v 13:00. Fajn, na jméno Pankrac. Tak jsem ti zamluvil letenku, letíš dneska v 13:00 odpoledne. Ne, aby ses na to vykašlal. Já vzor spolehlivosti, ale koukám, to je za hodinu, měl bych sebou asi hodit. Musím letět, aby mi to neuletělo. Zatím naschle. To bylo rychle. A jsme v Americe. Vítejte ve Spojených státech, pane. Cíl vaší cesty? No, víte, turistická návštěva. Za příbuznými nebo známými? Řekněme příbuzný, jo. Myslím, že to budou spíš něčí příbuzní. V pořádku. Máte něco k proclení? Ne, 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 vůbec nic. Opravdu? Ukažte kapsy a rychle. To mi neveríš. Mám vovačku, něco tuším. Fakt nic k proclení. Ani dárky nevezete? Ani náhodou. Naše dárky. Jedně tak lepru na ně na příbuzný. Vy máte lepru? Jsi zabil. Ale ne, to byl jen takový obrát. Pane, nejsme my bráchové. Já mám taky takový příbuzný. Ať se vám u nás líbí. Nashledanou. A Flusbrook nikomu nevadil. Asi už nemá, myslím si. Kam se sakra poděli všechny moje věci? No. Začínáme od nuly v Amerike. Hlučí tuto lietadlo. Airport Taxi nechcem, Černoch predáva zmrzlinu. A myslím, že je najvyšší čas ukončiť tento park, keď sme sa už dostali do Ameriky. To akože po takej náročnej ceste si zaslúžim vlastne týždeň oddych. Ľudia, ak sa vám páči, dávajte také dobré zdáčky, ako vždy. Tu si musím spomenúť, že tu je šípka, lebo zase budem zmetený, že kam mám ísť. Ne, tak vždy rýchlo ubehne tento pár pod, taká parádička, príjemné rozhovory, si sadneš, vypočuješ, uvoľníš sa, pohodička, parádička, majte pekný deň, vnúďte sa aj fímko. Čus! F9.